Ahoj všichni, právě je 8:05 a já vyrážím z domu z Olomouce do Uherského Hradiště. Dnes je neděle, dnes je matchday, dneska hrajeme proti Spartě, takže já se budu snažit vám natočit takovej svůj zápasový den pohledem v podstatě markeťáka, takže uvidíme, jak se mi to podaří. Mám to zhruba hodinku přímo ke stadionu, takže se vám ozvu posléze. Tak je 9:00 a my jsme dorazili do Hradiště ke stadionu. Takže zbalím věci, jdu do kanclu, zkontroluji e-maily a vydám se na stadion pořizovat první obsah. Takže v kanceláři jsem odložil věci, vzal si drona, kameru a fičím natočit nějaký předzápasový videjko a hodit ještě nějakou fotku z hřiště na storíčko. Tak ještě jsem se zastavil k maséru pro rychlou kávičku. Tak video máme stažený z dronu a jdeme rychle stříhat. Stříhám to v mobilu kvůli úspoře času, protože pak tady musíme nosit ještě nějaké věci do VIPka, připravovat a tak dále. Takže jdu na to, jsem zvědavý na výsledek. Bude to dělaný v rychlosti. Tak, krátký videjko hotový. Předzápasový, taková jenom pozvánka, upoutávka. Teď ještě pro nějaký dárečky, který budu dávat do tašek, který budu rozhazovat dneska po první premiéra. Tak je 11:30, takže hodina a půl před zápasem. Já se odebírám na stadion, kde si jdu nachystat veškerou techniku, kterou budu používat. Nesmím zapomenout hlavně na tuhle kartičku, ta je důležitá, tak abych mohl chodit úplně všude. A jdeme na stadion. Jinak sleduju taky počet lístků, takže zbývá nějakých 200 lístků do vyprodání stadionu, což je úplně super. Takže uvidíme, jestli to vyprodáme. Takže tam je takový baťoch, do kterého si beru veškerou techniku. V prvé řadě tam patří tyhle vesty, které musíme mít, aby jsme mohli běhat kolem hřiště. Základní sestava vypadá zajímavě, hlavně v základu nastupuje Martin Kostelník, na to jsem hodně zvědavý. Takže zhruba půl hodiny před zápasem a jdu natočit trénink na storíčka, respektive rastvíčku. Naši fotbalisté jsou po podzimu na místě. Za 10 minut začíná zápas. Zápasové povinnosti máme splněný, teď už jenom čeká na nástup, natočit mil do Petržalu a mířím za bránu soupeřovu. Zdravím všechny, jsem rád tady mezi váma zase, doufám, že to společně dneska užijeme, až to bude vítězná premiéra. Vy komu fandíte?
Cílová celkem 216 utkání volebního dresu, další rovných 20 branek. Zápas začal a já jdu pod spartanský kotel a jdu točit naše akce. Do toho, Slovácko. Tak bohužel dostali jsme góla předčasnýho. Moc jsem tam neviděl přes celé hřiště, ale jdeme dál, fandíme. Bohužel 2-0. Tak máme poločas, prohráváme 2-0, nějaký šance jsme tam měli, myslím 2, někde byl offside. To smůla, snad to ještě zvládneme. Takže druhý poločas začíná, jsem u kotle našich fanoušků, takže se cítím daleko líp. A jdeme na to. Jedem! Taky po zápase, bohužel. Každopádně jsem moc rád, že jsem se ráno rozhodl, že si natočím takový svůj den. A aspoň vlastně můžu použít nějaký záběry, který mám ze zápasu, takže uvidíme. Tak jsme doma v Olomouci a teďka nás jenom čeká vlastně střih Milana Petržely, děkovačku a tiskovku do Reelska.